to nenatočil, ještě málo naboural, takže to smáčne spojku a hned to stojí. to se zavazí, ne? To jsme zavazí. To je hliníková. Takže nazdar. Tamhle nám odjíždí jeden závodní vozejk. Nemá zapojenou elektriku, ale nevím, jestli to je vůbec potřeba. Co? A spravil jsi to? Aha. Tak na to, sér. Tak čau. Takže závodní vozejk, to jsem zvědavý, co mu na to řeknou příslušníci. Ale má technickou, takže je to v pořádku a má tažní, takže je to naprosto v pořádku, blbý je, že jede už domů. Kdo tam s ní jede? Někdo. No, tak to chápu. Káťa řídí a Patrik naviguje, tak to dopadne špatně. Že by první střeka? Ne, Káťa řídí. Jeli s Vojtěkem a Káťa vzadu, vysaďte mě, vysaďte mě. A jste ji vysadili za jízdy? Ne, tady. Ale Vojtěk jede. No, já bych se mohl neptal, oni trošku nás tyranizovali. No, ale ředidlo to odnesl nejvíc. Máte ten platí tam furt drží. Jo, se. To nezakřikni. Normálně trpíš nevisty. No, však já si toho užívám jako. A ředidlo to si dá úplně maximálně. Tak si s náma štamprlu? Dá si s náma štamprlu. Dá. Fakt to nežere olej, jo? To musíš analyzovat jak benzín. A co tamhle je to za olej? já nevím, co tam oni lijou, já jsem si nejel. Tohle je dobré. Ten jsem jim nedal. Já jenom říkám, že to hulí jak moje flábě. Tohle je nejkvalitnější alkohol, co můžeš pít. Dělej! Pořádně to vydrbej. Jo, počkej, tam ty stěrače vůbec nejsou. Aha, tak tady jí potřeba. Jsou, ale nefungujou. To asi nemá smysl ani spravovat. Nemá. Vždycky to takhle zajde do nepa, hele, aspoň se zkontroluje benzín. Ale to by se potřeboval nějakou holku nahoře bez? Nahoře bez? Já za to nepůjdu, že jsem taká pro vás zůstala doba. Jánoš, vole, ty jsi hrozná píča. Já mám rád píče. No to není moc vidět. Miller, když se s ním Pak to nestrkej tam furt ten mobil. Ještě jednou, tam strká mobil. No, dobrý. 25 let napředu. To nejvíc. Já bych to vyzkoušel na něco jiného, na slimáka na zemi. Na slimáka na a kamera už jen důchá, tak se to chytilo fajno. Se že pracete. Jo, tak výborně se dělá. Nebo to košťátko někde. Košťátko. Dávej bomby! Dám nějaký pán. Nebo tak spravit spojit prvně. Natlačíš, to funguje. No, tak až to převodovku.
Hledej! Je to schrstá, vole. To schrstá, to mají reprezentů. Pač to. Ježíš, a to nemůžeš vole pustit najednou, vole, tak to je práce na hovno. Ne, to nepustíme na druhou stranu. Tam ne, tam je to do toho. No a znova, ale nepouštej to v polovině, vole. Znova. No, takhle podevovka. Pomalý. No, dej. Milane, nechrápej. Nechrápej. Já jsem moc nespal. No, aspoň, no. Já jsem spal Boku, vole. Já mám boku na alkoholickou tekutinu. Já nežel se ty. Já co špatně. Tam chceš sem? A nebo tam? Tady to necháme. Tady? No, a vůbec kousek dopředu ještě. No, dobrý. No. Vojtěchu, ty jsi to rozbil. Ale větrák jede. Došel mi benzín a zjistil takovou věc, že špatně nastarčený kabel na starter, že to vlastně nestartuje. Aha, takže to robí. Takže mi došel benzín a zároveň vypadl kabel. Co? A ta dvojka pojistka? Jdou blinkry? Jedeš ty. Proč to? Jako jsme se zasekli. Ty vole. Volem to zlomíme. No? Trošku problém. Ale tohle by se dělal točit. Jo, to Točí. A to jako takhle normálně, že zapadáš? Mu to jenom tak obvykle. To je jako normálně, jo, takhle zapadá. Ne. Jak to možný? Musíš ještě mít trochu větší zátěž. Jako já se cítím dost nekomfortně tady. Se jdu dolů, já se bojím. Odlečí to, no. Já se hlavně bojím, že by se to utrhlo. Jdeme za nima, nám ti ujedou. Pojď, pojď. No ale z téhle strany to bylo lepší. No. zaparkuje, pojď tlačit. To se nedáme ale ve dvou. Tak ve třech, jo? No. Kdo to natáčí? No pak dej na to. Kolik vás tam je? Hej, Asi 3. já z toho vozidla slyším, jak je hlasy. Ahoj! Já jsem jak se mají to To je roztlačení. No já neřídím! Co říká ta kladívka vlastně? A víte, proč jde? Na co je to? To je přece nejlepší, ne? Protože musí jezdit. To je originál, to je patinový, to tam musí být, tyjo, to polování, to. To říká ale jenom jeden člověk na světě. Jaký máš názor na vaple? Tady není svíčka. No co tam je obcený, vle, ten karter? To nepojede, no. Čemu vadí, že tam není svíčka? Prostě se bez ní, pak to nebude, To je skrátce. to nebude zasílat. A
A vy tam dám zavičku. Dnes byl přistala vůbec nikdo. A teď si jistý, je to tu výzku vůbec hází. Jo. No. Co to dělal? Je to šlapeš, vole, jak když to prokopnout, vole. Na videa už neprší a hele, jak to tady žije. Ještě traktor nejede, ale to je tím, že je totálně rozmáchaný. Maťo, jak to drží? Totažný. Názorná ukázka. Názorná ukázka? To moc nedrží. To veru moc. Hele, ale pozor, tady jsou šrouby, dobrý, tak to se jenom pojistí. To se tady jenom pojistí. A tady se to možná zavaří. Už jsem to zavaril a... To bys sem to pojistil. Držím Vojtěchovi pivo. Největší průsery začínají slovy podrž mi pivo. Jako ono by to ještě chvilku vydrželo, ty šrouby by to možná udržely. Tam jsou ještě šrouby, 8, tak je to dobrý, to zadní čelíčko je sundávací. Ještě, počkej, no napij se piva, ale tady to obruš hlavně. Tady to totiž držej tyhle šrouby, jsem zjistil. Ale je to celý obroušený, tam stačí jsem proprat tím bahnem, já jsem celý obrousil. Jo? Jo. Tak dobře, jak se prober bahnem. Držím flexu. Tak počkej, jak Maťo bude držet flexu a já ti budu držet to pivo. Podrž mi pivo, mi musíš říct. Hold my beer, kurva. Ty vole, průser začíná. Mr. Welder. Kolik máme amper? Já nevím, něco si tam nastav. To je málo, ne? Jo, vonej to, vypne jim to muziku, když svařujou. Dobře jim tak. To je velký odběr. To je nejlepší, vole. Smířím se s tím, že to občas bude klouzat, občas to nebude 100% regulovat. Že právě ono totiž nevařit, když máš vlastní tráskom, nevařit jako by kolmo na to. Au, hochý bota, kurva. Vypni zesilovač! Vypni si ten zesilovač úplně! A nezapínej ho chvilku. To jsou čuráci, zase mi nepůjde zapnout ten zesilovač. Já jsem jim to říkal. Proč mě nemůžou jednou poslouchat? Ten byl ten seděl pro chrpade. Jo. Jo. Dej mi napít. A tady máš pivo. Ten malinký je lepší jak tvůj. Pojďte se vozit, vlastně. Ješ? Mluvně se probralo. Dneska tam jsou dcery za Ano. receiver to nezvládá. Ale to nemá internet, ne? Na mobilu nebo co? Tohle, tady ti klesne, jak Co mám dělat? Držím telefon a pivo. Tady je to takový nemocný, koukám. Pane Ampere, víte, co jsou to pivsenky? Co? Víte, co jsou to pivsenky? Nevím. Takzvané housenky po pivě. Aha. Takže jedem. Dejte mi pivo, pane. Jste svělíky! Tento nástroj se přesouvá do ruk nekvalifikovaných osob a tyhle informace můžou být zkreslené i nepravdivé. Konec vysílání v českém jazyce. Jánoš, řekni jim, že tím fichtlem nemají jezdit. Ten fichtle nemá na play řetěz. Nazdar, Pajko. Čau. Nazdar, to ty žiješ? Hele, Pajko, já bych to pivo rychle dej mi napít. Já ti si pomůžu a zaplatím ti ho klidně. Zaplatím mi.
Za půl je tvoje, ještě ho dopět. Kde je ten molitán? Co je s fichtlem? Kde je ten molitán? Má povolený řetěz. Ale ono to skoro nenastartovalo. No, však to má povolený řetěz. Sprav toho malého pinďouna. Který jede? Ten jede, jenom nespojkuje. Šivko. Běž ho strestá. Pivko tome. Jo, počkej, Paťo! Patriku! Dej tam ty vole olej do motoru, tam není ani... Olej do převodovky. Do toho pinďoura malého. Ty vole, Káťa je pankerka, vidíš? Ty bogo, to bude jízda. Už to... My jsme na konci, že? My jsme... Kurva, driftéři! Driftéři! Pan Pašo nám dělá Mě se vybavil nějaké vzpomínky, jak se sebí zvrace. Co se ti zlevy... Co? Kurva, driftéři! Z čeho? Tam je sedlo. Jezdili jsme spolu, a ty zajel na to poslední klípík, už toho měl trošičku víc v hlavě a jak se tady valili bomby. Kurva, driftéři! Bacha půl litr! Ty vole! Katapultace! Ty vole! Ha! Tak vidíš, že jsme to vyhráli, já jsem ti říkal, že to je to nejlepší. Váhení lázeň v ceně! Váhení lázeň, Kačka perfektně, nežví, jak jisteka. Tak si běž tam sám! Pejku do bažiny, grády, plej, plyn, hned utáčí bahno nahoru. Ty vole, kyblík jede! Wow! Kurva, driftéři! Ty vole! To bylo dobrý! Ty vole, to chce zástěrky. Ale já jsem říkal, že bude plný bahna ten vozek. A jde to tak. No trochu jo. Maťovi se barvuje bílá a Mikina na hnědo. No to jo, no. Jedem bomby, jedem drifty. Co? Ty vole, to je horší jak v loni Patrik s Jánošem. Ty Tyhle s tou MFkou to tady projet bylo peklo. Já jsem vezl děcka, Pajko, víš, co se mi stalo? Já jsem vezl holky na výšku a pomalu, že jo, takže mě tady přesně jak stojíme teďka, mě došel nafta v MFce. Ty vole, ale počkej, však jsem předloni natankoval, co? No, já jsem tam natankoval před srazem. Ale předloni jsi tam tankoval, ne? Ne, každý sraz tankuju plnou. Ty Ty vole, tohle vozejka tělo vzduchem. To bylo dobrý. Kluci, jak se ti to líbí na Prostě nepotřebuješ oktávku, stačí ti traktůrek. Tak, přesně. Protože s tím je víc zábavy. Ty vole! A je to v prdeli. Patrik nám to zachrání! Paťo, zatáhni to! Nesmí se ten stroj zastavit asi evidentně. Ten traktor má malou trakci. Já bych chtěl traktor 4x4. Chápeš, Pajko, že s bazetorem se otevře svět šílených možností, protože on uveze těch vozejků třeba 100.
jaké to bude peklo? Velké. Kdyby toho nedopadne dobře. Tohle bude zajímavé. Ale výhoda je, že jsem nejezdili s oktávkou, tak to není tak rozrytý. Pak se na to vysrali a jeli zpátky. Tady vždycky zapadli. Ale chybí to vršák. Chybí, no. Měl vzít traktůrek a... Ačkoliv tady jsou, no tady už jsou... No, podívej, jak to tady je nesježděný. Tady se nám bude jezdit krásně. Dobré džungle. Jo, to jsem mi tady včera projel. Prej, mám to, říkám ty blíkoj, mám zkusit experiment. Jo, když tak při nejhorším zapadnem. Kurva driftéři! A ten Jánoš ve předku dělá. To zatěžuje zadní nápravu. No. Jánoš, jestli spadneš, tak tě zabiju. Jestli spadneš a zemřeš, tak tě zabijeme. No, Jánoš, jestli spadneš. Prodlouženou jízdu! Prodlouženou jízdu! Jedem bomby, jedem bomby! Mám měkký kolo! Přední kolo mám měkký vozejk. Kurva driftéři! Do prdele, já pierdole, jo, jak to tam, ty trakce tam jsou! Ty kráso, ty trakce tam jsou velký! Nesmí zastavovat, ty trakce tam jsou! Jo čo, to se ti říká. Jak mi vzpomínal bývalý kolega, že jeho bratranec jezdil autobusem a vezli něho, potom hodili na trolejbus. Jo, on jim vyjel z dráhy. Ne, jsme. Začal řídit ten trolejbus a před ním měl lidý trolejbus. A on ho předjel. A on říká, ty vole, ho předjel, to vyhodil flik, a předjel ho. To je poslední věc, co udělá, jo. Zhodil trolejbus. Na louku! Doprava! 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 Neví, kde je doprava. Vem to zpátky! To je lepší jak bažina tam. To jo, no. Protože bažině je moc nebezpečno, nebo jako moc blátivo. Tady taky. Došli koule. Došli koule, no. Jánoš, myslím, to je prdel. Holou. Holá prdel v naší baně. Kurva driftéři, jeď dozadu. Ještě. Ty vole, já jsem celý od těch sraček, dejte mi Tak jezdí tamhle, tam ty sračky nelítaj. Koukni se na Káťu. Káťo, kde jsi? Ne, já to taky, já jsem tak častoval Janošovo prdel za levé půlky. Káťo! Prosím tě, kde je ta hráz? Aperáku! Potřebuji nehodnotí situaci, proč je megafonu hovno. To je hovno, to je hlína. Chceš to zkoumat? Nechceš. Máme megafonu. Vypaděj s tačkou. Tam smrtí, že jo? Já jsem moc čistý. Dejte mi někdo můj telefon do ruky, já to odděluji taky mít. Já tě chci obejmout. Já si jdu pro pivo. Nazdar, Reďo. Akorát já nevím to. Já jsem viděl akorát tu holou prdel. No, to byla Jánošová. Víš, odhodovaný celé. Hele, máme zátěž na vleku. Já zakrmil hovnama. A měli řečeno a do prdele. Kačka je na tom asi nejhůře. To je nový nakládání hlíny. Jo. No, Milane, máme tady nové nakládání holek, ale naložíme je do hoven. To nejsou hovna, to je hlína. Pokračujeme, ne?
Hej Miller, ty víš, co na to říkáš, vole? Já na to říkám to, že už se tam nedá jet oktávkou. Jezdí Trabantem. V tom sedí kapra, telefonuje kaprový. A co jim říká? Ať Já přijede? nevím, říká jí furt něco potichu, abych to neslyšel. Aha, on jí balí. No. Tajně úplně. Tajně úplně jí balí. S oktávkou, jak trošku zarazíš. To můžeš přejet normálně. Kyblíko, co znamená opatrně? Popiš situaci opatrně, aby jsme ji mohli očekávat. Maximálně na 2. A bude u toho bahnivý přenos? Dle terénu bych usuzoval, že ano. Takže pozor, změna plánu opatrným tempem, to je maximálně na 2, se přemístíme na driftovací louku. Ochrana proti blátu. Právě proto máme Štokr dolivá z maminky mističky vodu. Prej tam voda je? Nevíme tam není. Nemůžete si dozadu dát nějaký kanťák a tlačit tam tu vodu? Chtěli jsme dát na střichu 50 litrový sud, kdyby to dopouštěl. Proč jste to neudělali? My nemáme sud. Aha. Ale chytlo se to. A už nemáme na benzín. Máme, ne? To takhle jako zdechne hnedka, jo? A pak to nechytne, jo? To je všechno, jo? Dobrý, no. Dostatečný množství větracích otvorů uděláme ze svítidla i IP65. Takže tady máme profesionální střechu, vyrobenou z plechu, klacku, prkna, klacku, nohy od stolu, profilu na fotovoltaiku a víka od hajzlu. Kdyby to někoho zajímalo, tak je to střecha na grill. Tady byla Kejta. Co jdeš dělat? Jo, tu jezdit. To strašně chybí. Ne, ale to bych šel jezdit někam, ale ne to.
Tady zdokumentují tu elektroinstalaci. Oni to mají hrozně rádi všichni. To je pravda, tohle, to je ochrana polohou, to je všechno v pořádku. Tam je 48 V dvakrát. No, tady tak... tohle je světlo, to si natočte, světlo do podhledu upravený pro venkovní použití, to se upraví tak, že v tom tolik děl, že ta voda vytéká. No, tak to je to vymyslel Lukáš a já to od něj kopíruju. A ještě, aby to nevyhodilo chránič, tak je to připojený dvoužilově. A podívej, to nekope. Jo? Mildu, ale tam máš málo dír, že to musíš vymetat, že? No tam se musí díra udělat, ono vlastně pršelo se sněhem, teda. Se sněhem. Já jsem chtěl říct s deštěm. Pršelo s blátem. To je pravda, to je reálnější. Pršelo s blátem. Pršelo blátem. No, vidím, že pršelo s blátem. Budeme muset udělat dvojitou akci, když vytáhnout auto a pak let. No, ještě vytáhne blbě. Že to rozčažený. To moc nevydrželo. No. Moc nevydrželo. Ty jsi tam málo zatočil to oko. A ono vypadlo. Ono vypadlo a bylo tam jenom na 2 závity. Aha. Tak musíš tu kramli a utáhni to přes ní. Ono je totiž rezavý, víš. Nějaký... Tam bývaly obrácený závity, ale. No, ale tady je pravej. Vem tu kramli a utáhni to přes ní. To bys tady nechce, co? Daleko jsem nedojel. Toho bazitora. Ne, ale tady to je dobrý, ono problém je, že to oko nedrželo uvnitř vůbec. Jestli bude držet to. Dobrý. Mildu ještě. To jsou číslo 2, jo? Už to drží na 4 závity. Nastavil ten traktor. Ještě, že tady Milda má přehrab. Ano, ano. Jo, tak. No ty krásko. Myslím, že už jsem na konci. Aha. Tak to podložíme a popotáhneme to kolečko. Tak to zhodni, nebo nezoupnem to. Nebo vem tady to prkno a... Víš, vem tady tu lač, tady to dej na tohle a přizvedni tu čubu. Jo. Tákou. Jo, na kouli. Hej. Ty vole. Tyhle traktor to unesl. Lukáši! Já jsem čekal, že jsi inteligentní člověk. Že to nebude tak těžké. A víš, jak funguje páka a jak si postavit něco, když chceš něco zvednout. Milan už se rozčiluje. A ne zlomit. Jenže to se tam nevejde pod pravíšku. Nejde, tak to zvedne v lidech, když nás tady je hodně. Povolil asi ručku, ne? Jedna nechtěl jsem kurvit tu manžetu pod tím.
No, ne, manžeta ještě. A tady by se to vešlo. No tady, no. Myslíš, že mám povolit ručku? No, abyste s tím ucukli dopředu trochu. Tak pojďte všichni tahat nahoru. Ani hovno. Se poseru, aby zatlačím. Ty vole, tak to máš? Traktor. A je To dáváš traktor. A je tady až vepředu. Robě to, ukaž to tránek ještě. No jasné, ať to má. Ten dlouhej trámek. Tady je Násuky ten takový. dlouhej. My dáme ten dlouhej, počkej. Počkej, já si líp najedu. No musím najít, že přesně na tu kouli. No jo. No. No. Krásně. Jak to vypojíme? Blbě. Kolečkem, No, přes kolečko. Na silnici už to pak půjde. Tak dáme to? Kolečko zatáhni. Počkej, zatáhnu kolečko. Nakonec dobře, že tady ta uzavírka, že? Vozejk má tunu, traktor půl. Takhle, dobrý to. To Jak jak to ví to? To jsem měl taky na dvojku. Já mám 2 vozejky a vozím v nich jenom lidi na melčo srazu. Kolik máš v tomto vozíčku a lidí? Ale v tomhle vozejku by se nešlo jít za 50 uprchlíků, ale nemám tam nikoho. A proč tam, Ale lidi uprchávají v autech dneska už. a proč tam nikoho nemáš? Nevím, mám tam traktor. Asi to tam nelítá bahno, já bych tam byl, ale Káťa má jiný názor. Já bych byla radši tady v té louži. Tam už jsme měli ráno kačenku. To je neskutečné, neskutečný ten traktor. Akorát škoda, že to má vzadu takový pětikolečka, no.